Chtěli jste být vždycky malý? Tak dneska se nám to tak trochu splní. Máme tady pokračování Adoption. Je tady dvojka, asi před rokem jsme točili jedničku a samozřejmě s Vendou, jak jinak už tady trsám. Jo, čus. A Radical Mini, ježišmarja, to je divný. Pej, jinak, mama. Ježišmarja, to by se musel být velký radikale. Jinak mám strašně velkou hlavu, upřímně, oproti tomu svýmu tělu. Jo. U mě jako, že jsem taková fakt hodně rozkydlá. Ale je to top. Vůbec si nepamatujeme už, o čem byla ta jednička, ale očividně, že jsme možná byli, nevím, ve školce nebo nějakýho kamaráda na oslavě nebo něco v tom smyslu. My to zjistíme, jdem sem. Jo, tady to se nezapnulo, tady to, protože tam bylo málo lidí, podle mě tady potřebujete, jo, minimálně 6 lidí tady musí být. Tak. Tak, sakra, chtěla jsem tady udělat, aby jsme byli trošku vidět v tom autobusu, kdyby náhodou by se k nám chtěl někdo napojit, ale očividně už jsem, celkem nás tady bude hodně. Kolik nás je? 9, hustý, jdem si sednout. Ne, tak to to nejde. Nemusíš, až 12, takže 6 až 12, tím pádem ještě 3 lidi by se sem mohli vejít. Okej, nevadí. Tak tohle bylo cool, to jsem viděla snad poprvé. Jinak, pokud byste chtěli další story, po hodně dlouhé době tady máme story, tak zanechte like. A my už si to drandíme v nějakém autobusu do školy. Již jde smrad. Jo, očividně ne. Ten autobus musel tlajit. To není škola, to je adopční centrum. Sakra. Tady jsem, vemte si mě, adoptuj mě. Ne, Vendo. Náš oblíbenec, ten se hodně často objevuje u nás ve story. Krása. Jo, přesně. Musím říct, ale že jsem si na tu postavu celkem zvykla. To jo, no. A jak na to koukám, tak tady konečně máš docela zajímavý jakoby cutscény, když se tak všimneš, jako vypadají velmi pěkně. Jo, jinak každý má kojony teda svoje, takže Vendo, jdem se předánět v tom, kdo má víc kojonů. Přesně tak, ok. Welcome back, kids. I'm sorry, your last family. Jo, počkej. Takže my jsme se teda vrátili zpátky po tom, co jsme teda jako byli adoptovaní, protože ta rodina, evidentně asi to byla spíš plná démonů, bych řekl, asi něco takovýho. Taková ta klasika, že jo? A takže se nás teda ujali znova, jak to tak teda jako vypadá. No a my to tady teda můžeme teda nově zase celý se takhle tady projít a se sbírat ty coiny, že jo? Explore, ano. Ano. Jinak musí se nechat, že se mi líbí ty postavičky, a ne že ne, trošku mi to připadá, jak kdyby jsme byli Batulata. Taky, ty si můžeš hrát na písečku, můžeš stavit hrad. Ježiši, okay. To je top. Pojď se podívat. Jo, sbírám coiny nejdřív, chvíli boha. I potom, ale číča, pojď postavit hrádek. Jo, a k má, čemu vidíš, na písku? Když tam písku? Začneš jako tady ježiš, to. Ježiš, jo, počkej, já chci taky. Klikni na to. A klikám, ježiš, Maren, upřímně ne. Kojny, kojny na zachráně, já už si nechci hrát. Já si už nechci hrát. Ježiš, má tam byl nějaký týpek s baseballovkou, vem si, dej, klikni jedničku a můžeš flákat. Já vím, že můžeme mít baseballku. Dobře, a něco se stalo teda s televizí. To nevadí, televize vydrží, já si jdu pro coiny. Já tady taky. Je totiž hodně. Co je tady toto? To já žádný čas, ještě mi tam chybí asi 4. No, jako, nevím, co se teď bude dít, jestli se nám tady přehraje nějaká scéna, emergency broadcast, ano, něco. Ježišmarja. Ano, to je nějaký démon. Jo, warning pro všechny lidi v Robloxi, nějaký monstrum to uteklo. Uniklo. Jde. Počkej. A už je to zase tady, máme tady story a Maki začíná zívat. Sakra, a jo. Ale všimla jsi z toho, žádný tečko u žádného videa si skoro nezívala a najednou začneme story a už to jede. A jsem tam možná, když jsme točili k tobě, tak jsem zívala. No, tak to jsem si já možná jen nevšimnul, no. Ale nebylo to určitě tak často, no. To je rozumí. Kolik máš coinů? Hele, momentální chvíli 36, já teďko sbírám vevnitř ty coiny, co jsou. Já mám 44 a myslím si, že mám všechny. 44, jo, ok, tak to potom uvidíme, jestli máš všechny nebo ne. Ale ty můžeš jít na záchod. Na záchod? Já jdu taky na záchod. A tady jsou kůny. Kůny. Ne, já chci, počkej, že by nějaká rodina pro nás přijela? Možná jo, ale očividně to auto asi je automat a řídí se na dálku. Vypadá to na to. Máma a táta.
tam bylo napsáno, že mom and dad, no, což bylo docela takový divný, no. Ne, ještě vlesu na záchod, protože chci coiny. No, tak jo, ty mám jich 52. Běž do ohrádky, rychle. Jdu do ohrádky, dobrý, 5 sekund to stíhám. My jsme fakt batulata. Že jo, my jsme ale batulata, si myslím. Je to taky jak přijde, to je šílený. Protože vím, že takovouhle postýlku chci pro batule, chápeme se. Takže prostě to prostě to. Tady kal bubu gaga. Ježiši, co to ty většinou říkáš za nějaký pazvuky? Nevím. Nana pupu. Ne, jak to říkáš? Nana pupu. Nana pupu, ano, to bylo vždycky většinou na slepice, jo? Jo. tím pádem, hele, máma tamhle je a někoho si vybírá. Jo, to je jako kdyby byla má v sámošce. V sámošce a taky to, tohle dítě je ošklivý, to ne. Tohle by šlo, ale nemá to zdravý zuby, tak taky ne. Kojny. Já už je mám asi všechny. Ne, 54 jich mám. To si až tak graci, ne, když jsi to tolik sebrala. Na záchodech. Já mám teďko 49. Okej. Okay. Budeš mít víc, Václav. Už musíme jít do toho, do auta, jo, děláš si legraci? Jsou kojiny i tady venku? Spíš asi ne. Tak kolik, že máš 54? 54. Oh, jo, tak víš co? Já mám víc. Ne! Protože já jsem našel jaksi možnost, že můžeš jít do ventilačky. A tam byla v té ventilačce nějaká teďko holka, jsem koukal, jo. Což bylo takový docela jako divný, ale mám 67 coinů! Blbá ventilačka, doufám, že se tam ještě vrátíme. Víš, asi ne. Oh, ale těch coinů je tady taky docela dost, což je fajn. Hezký obývák, musí se nechat. No, tak počkej, jako, prostě koumat. Oni si nás jako adoptovali všechny. Jo. Nebo jenom na zkoušku a pak si nechají to nejhodnější, takže vlastně tam bude tvrdá škola a prostě musíš udělat nejlepší dojem. Že si nechají to nejlepší dítě. Ano, přesně, anebo hrajeme 12 do tuctů, ale bohužel nejsou jejich praví, ale adoptovaný. Ale nevím, kolik nás je. Máš 9 do tuctů, což je taky divný. V tomto případě by to bylo, kdyby nás tam bylo přesně těch 12, tak by to bylo 14 do tuctů. Ne? Ne. Jak to, že ne? Když oni měli 12 dětí. Aha, já myslel, že jako se počítali i ty rodiče, víš? Ne. Aha. Tak nevadí, no. Je. Je, lollipops, máme najít lízátka, mám jedno. Ne, ty jsi mi ho vzal. A ten máme všichni, já prosím tě. Já ho viděla taky. Ježiši. A já jsem ho chtěl, jinak mají tady myši. Chápu, nemáš všechny coiny, tak chceš aspoň všechny lízátka. Jaj. Když někdo otevřel basement, jako to, do lejšek. Můžeš i šuplíky. Je, tady můžeme i nahoru, hele, lízátko. Hustý, má v těch šplíkách něco to je. Nevím, něco jsem tam nedašlo. Jo, no. Hustý, no. Je, já jsem si lehnul, jsem nechtěl. Tak lidi, kdo byste nechtěl takovýhle setup? Já bych ho chtěla 100%. Chceš 3 monitory? Ne, ale mně stačí ty 2. Okej. Okay. Máme tady Jerryho, který bydlí naproti. Teď jako, už je velký, ulici. Ten by asi za náma nešel. Jako, ale Vendo, tady spíš ty. Kde? Tam vpravo. Pravo? No. Ježiš, proč já sedím prostě, to nechci. Kde? Koníček. Na druhé straně u počítače. Je dole? Jo. Ha, jo. Já spím tady nahoře teda, no spím. Já spím s radikalem. Bízen tam tak trochu zapadla. Já spím maky s radikalem. Jo, já ani nevím s kým. S nějakým klukem. Mě jako takhle podvádíš, jo? Ne, já tady nikoho nemám. Cool, mám palandu pro sebe. Oh, cože? Tak to chcete. To není to fér. Chcete. Tak, co se schválně teda v noci bude dít? Podle mě nás bude strašit jenom ten kluk. Nic víc. Myslíš si, že to bude kluk, nebude to třeba jeden z těch rodičů? Nevím, no vidíš, to on, ten Jerry. A jo, jak se mohl sakra dostat do toho bytu, nebo baráku? To nevím. Schválně, co teda bude dělat. Možná si vybere jednu oběť. Open the door. Okej. No otevřu dveře, co chceš? Jednu ti fláknem. Dvě ráno? Ty vojo, půl noc.
No, 2 ráno a Maki zývá. Už bys šel spát ano, taky. Ano, ano, přesně tak, přesně tak. Takže, co budeme dělat? Buď zůstaneme tady vevnitř, anebo půjdeme ven s Jerrym. Zůstaneme tady. Možná no, tady tím pádem, když se tak vezme, tak možná buďte tady třeba více konců. Kdyby bylo, tak mi to napište do komentářů. Že to mě zajímá. A pokračování, že? Tak jestli se to nebude tolik lišit, tak třeba ne, že jo? Jako ale jo, no. To mi napište do komentářů, zatím teda my jsme zůstali tady. Oh, to jsou pasti? Takže stejně asi jdeme pryč s Jerrym. No. Tam šlo o to, jestli půjdeme ven, anebo zůstaneme, jako v baráku. Jo, takhle v baráku, přímo. Bych asi řekl. Hele, parents, tady jsou rodiče. Tam, ne, tam ty si můžeš koupit za 200 robuxů, že chceš být rodič. Oh. Takže by se podle mě potom jako mohlo radikál dít úplně co jiného. Radikál je noob. Jediný, který umřel. Oh, jo, Hele, tady je ventilačka. Oh, ve ventilačce jsou další věci. A tahle veliká ventilačka, tam ta byla malá. Ne, to byla taky takhle velká. Ne. A vidíš, stejně jsme šli Jerrym. Stejně jsme s ním šli. VTF, tak to já trošku nechápu, tím no. Tím pádem asi... Ne, ups, jsem to dostal, tak čau. Jo, jo, radikál umřel a tady se musíš asi očividně vyhýbat autům. A co my vlastně tady děláme? Jo, následujeme Jerryho, Maky nezývej. Který jste ještě pomalej. Takový to no. Tady přechod, nepřechod, auto, neauto, prostě Jerry jde. A jako nepřijde mi, že by byl nějaký pomalej, teď mi přijde, že má stejnou rychlost jako my. Jo, to jo. Ale jakože myslím pak to auto, víš? Chápu. Ale takže máme tady jako nějakou půlnoční party, proč je to tady na tomhletom srázu, prosím tě? Ale vypadá to moc hezky teda. No jako jo, ale mě by spíš zajímalo, jak to postavili. Nevím, ale vypadá to moc hezky. Jdem koukat tady přes daleko hlad. Cool, můžu se sednout? Ne, škoda. To je docela škoda, na tom baku bych si sednul. Ale moc hezky, no je. Maky. To je strašný. Je to hrozný, musím se napít. Ok, takže co se tady teda děje, tak je to teda, že ona teďko tady vypráví nějaký strašidelný příběh o tom, že prej dole je nějaká lodička a že u té lodičky straší nějaká příšera, která když se k tomu přiblížíš, tak tě bude chtít prostě sežrat jako k té lodi. No nicméně, jak jsem říkal, no to padá. Jo jo. No jo. Okay. Z ničeho nic? Takovej chlad to tam vydrželo a najednou to prostě spadne. To je nějaký divný, ne? Já si myslím, že on to, ten Jerry, naříznul. Odříznul. No, naříznul to. Ano, naříznul to. Co se děje teďko? On nás jako drží? Asi jo. To, jo, ne, tak jako nás jako... Počkej, co? Že jsme spadli dolů a toho, to je ten boathouse, tady jakože, tady jsou ty lodě? No nevím. Tady jsou ponorky. Ponorky. Jo, tam byly dvě vedle sebe. Místní gangstři. Ano. Školáci, ty... kteří jsou playboyové, úplně nejvíc oblíbení a prostě všichni si musí dávat pozor. Já bych řekl, že jsou šikanátoři. No to je druhá možnost. Prej, fresh meat, čerstvé maso. Jo. Dá se říct, že možná Jerry nás obětoval, aby jeho nemlátili, tak aby zmlátili nás. Že jako, my jsme taková ta oběť. Cool. Ježišmarja, Maky. Jak zombíci. Zmlátíme. Šup, šikanátoři. Jeden šikanátor mrtvej, dobrý. Druhej. Třetí koukám za chvilku a je to vyřešený. Hele, ještě poslední, máme to. Cool, máme. Nesnáším šikanátory. Ano, začne pršet, no to je logický. To je teďka romantika. Jdem dovnitř. Teďka mi prší i v Animal Crossingu. Ježiši. To je prý ne, dovnitř nejdem. Aha, tak jdeme. Ne, tak jdeme za ním, aha, jo. Jo, a žádný kojny? Očividně ne. Rozkoumávám a tady prší i vevnitř. A jo, ježiši. To je divný. No, to je taky to, když to nedomyslíš. Jo. Je tady nějaká control roomka, ale že je zamčená. Máme najít teda něco, čím bychom to teda odemknuli, no. Já bych to vypášila.
větším. Roztřískala bych to. Ne, Maki by si šla lehnout. Kde vzal to kladivo? Tady byl za rohem, já ho tam viděl. Okej. Okay. Tak jdem teda ven. No, a ven, proč jsme vůbec šli do té control roomky? Podle mě chceme otevřít dveře, abychom se dostali pryč. Takže okay. Mačky, Maki, úplně všechno. Ještě ne, on nám to teprve řekne, podle mě. Tak já mačkám ne. Všechno. Tak jo, ono to tam je napsaný, ať klikáme. Click the buttons, no. Hele, nahoře. To velký nahoru. Tam nedošáhnem. Nasi. Tam nedošáhnem. Ha, zmačkám to nebo ne? Dáme, že jo? Jo, mačkáme. Bože můj, hele, došli okay. Jsme až takhle daleko, tak proč bychom to jakoby nevyzkoušeli, že jo? Co to vlastně dělá? Přesně, chcem to zjistit. Teďka jsme třeba vypustili nukleárku. No, vypustili jsme démona. Skoro. Byla jsem skoro blízko. My jsme se tady prostě, jak to říct, uvěznili. Skvělý. Takže Boathouse Monster je pravdivej. No, úžasný. Já utíkám. Nevím, taky to. Jerry, zdrhej. Hele, on se tam od toho Jerryho se tam zabugoval před chvilkou. Jaj. No, nemám ráda, jak se umějí teleportovat vždycky. Jo, no. Mně přijde jako, kdyby nás tady už bylo strašně málo. 2, 4, 6, jo, je o 3 míň. Teda, musí se nechat, že fakt zní divně. Dělá divný zvuky. To jsou zvuky, pokud si to dobře pamatuju, z Call of Duty zombíků, no. Ty tam takhle vydávají zvuky takovýhle, no. Mhm. Ale jo, už jeden další umřel. Až už nás jako 5, jo, a jo, vidím, tam se rozpad. Se rozpad. No jo, no. Hele, Doritos, tady týpek mám ani ve skinu na tričku daný Doritos, lidi, teďka jsem si objednával, nebo Venda by musel dokoupit moje Doritos, protože to mám strašně ráda. Tvoje Doritos? To byly moje Doritos, který by se mi začala žrát. Dobře, tak byly to nejdřív Vendovi Doritos a Maki to zachutnalo a pak to bylo Maki Doritos. No, dobře, asi můžem zdrhnout? Asi jo. Kde zase tohle? Já vůbec nevím, nebo je to ten táta? To asi ne, co? Asi ne, to je moc takový... Max. Max. Max a Maki by spala. Šílený Max. Ano. Má teda takže divný triko. 30 sekund máme na to dojít za ním, takže rychle! Pohodě, stačilo by 15. Myslíš? Dobře, tak ne, tak 18. Jsem tam. On je možný, že nás to portlo, takže on to asi jako jedno, veď. Jsme tu, a kde je ten ocasník Jack? Myslím si, že se jmenoval Jack. Ne, Jerry se jmenoval. Sakra, Jerry. Já jsem si teďko říkal, jaký Jack? Kapitán Sparrow nebo co? Jo. Jerry. Musíme jo, zůstat Jerry. Ve sklepě. Proč jsme ve sklepě? Aby nás rodiče neslyšeli. Ale... Já bych teda došla asi domů. Do pokoje a... Pomalu, potichu si lehla a šla spát. Prejže, ale co s monstrem? Já bych ho nechala. It's time, I have a secret. Jaký máš secret, Maxi? Ježišmarja, vidíš to? Tam je nějaký tlačítko, nebo? Tak teďka chci vidět, kam se dostanem. Asi, jsem tam, dělej! 100% tam bude láva. Myslíš? No, jako je pravda, že v těch nesimulátech, storíčkách jsou vždycky lávy. Ale tady máme tentokrát vodu. Zatím tady máme jeskyni. To nikdy Vendo nevíš. Třeba se tam objeví pak. Dobře, takže voda se přemění na lávu. Chápu. Jo, přesně. Přesně tak. Jinak stále nás je teda 5. Trošku méně hápeček mám. Malinko. Ne, já Váže? Umřel. Jenom kvůli tomu, že mě hitla voda. Chápeš to? Já to jsem třeba jediná, nechápu. Já jsem byla jediná, která to doskákala, jo? Já jsem znova umřela, jsem dement. Ježíši Kriste, proč? Já tě tam viděla, jak jsi umřel, no. Dobře, takže jediná holka opět tady přežila. Už jsme tady jenom ve dvou. Venda se nepočítá, dvakrát umřel už. Ne. A co nás čeká vlastně, kam jsme se teďka dostali? Šli jsme ze sklepa do jeskyně a z jeskyně jsme jak nějaký laboratoři, to tak vypadá? No, tohoto, že pro nějaké jakože secret roomka, top secret, a je. Vozu, že nás
teďko chtějí uspat. Trochu a Jerry, to tak vypadám. Jerry nás sem navedl. Takže Jerry ano. Na nás chce dělat nějaký pokusy, o co, že jo? No, zatím to tak vypadá teda. Ježiš, no jo! My jsme v té baňce! Jo. Tady. A nebo to bude pro toho démona? Jo, možná taky možnost. Nebo prostě on je, že jo, ten démon, když jsme to říkali. Budou nám dělat pokusy, nebo to je vlastně taková ta baňka, kde pak nám napustí vodu. Ne, tak ne, Max tak je démon. Ten Max? No ale tím pádem Jerry bude mít taky tam nějakou roli, nevím. Si myslím. Tak to bude takový ten naháněč. Možná. No, kde je Jerry? Kam utek? Oh, Jerry, let's have a look. Ano, pojďme se na něj podívat. Co? You are so easily trickable. Ano, jakože se dáme lehce ošálit. A celou jasný, dobu to jsme plánovali. Děti. Ano, všechno to bylo fake. Všechno, co jsme tady dělali, tak všechno to bylo naplánovaný. Když tak, jako, jestli teda byli fake a chtěli nás vlastně jenom uníst, nevím, co s náma chtějí dělat, tak moc jako na tom nevyhráli. Z 9 dětí jim zbyly jenom 2. Jo, no, vlastně ale jedno. Na to koukám, ten Max je náš bratr. My jsme mu prej ukradli rodiče, tak to je jakože kvůli tomu Ježiši naschvál. Že v podstatě přišlo 12 dětí a rodiče se z nich můžou zbláznit. A jo, on to prostě neunesl. Rozumíme si. Ano. Takže musíme ho teďku dostat. Pak. Jo. Můžeš mi do háje říct, že nějaký velkej? Nevím. Že by to šlo už teď? Ne, nejde to furt. Ještě mu teďku dává blesky. Jestli já nevím, jestli jako měl pokec se satanem a tak jakože takhle najednou umí takovýhle věci, nebo já nevím. Asi. Je to fakt divný. Už? Já chci tohle ničit. Já chci ničit to druhý zase. Ale musíme nahoru, Vendo. Okej, okay, láva. Tu bude ta láva tvoje splněná. Jo. Maky láva. Dělala jsem to. Jinak Maky, všimně si, mám 98 coinů, ty jenom 79. Už? Teďka by to mělo jít, už to jde, Vendo. Jo, super, flákám do toho. Já jsem toto teda fláknul jenom jednou a víckrát to nejde, jo. Až teď po druhý. Vždycky, musíš se vždycky od tam toho, ty vogo, tak to bude na dlouho ještě. No to bude na 100% na dlouho. Tak to nějak vyfajtíme, nebo aspoň to zkusíme. Ještě jednou? Mám ne. Druhý, hele! Ne, já budu taky, No ne, tak jo, ne. Já ho měla. Škoda. Kousek, nevadí. Hlavně se pohybuj tam, kde seš teďka, kvůli tomu, kvůli té lávě, protože to je na stejném místě. Jo. Aby na to minule málem nestihnul. Jo! Jo! Paráda, on spadne do lávy! A vlastně teoreticky to je bratrovražda. Ano, v podstatě ano. To asi rodiče moc nebudou rádi, teda pokud jim to někdo řekne, že vlastně za jeho smrt můžeme my. Snad no. Ne. Jenom by mě zajímalo spíš, co se stane s tím Jerrym teďko. Nevím, co teďka uvidíme. What did you... Jak je smutnej takovej. Jasně, že mu prej odpustíme, když nás odsud dostane. No to je kravina. Okej, tak určitě. Počkej, on bude part 2 ještě to dokonce k tomuhle. Okej, no tak na to se necháme. To. No prostě, chtěla jsem říct něco jiného, ano, těšíme se a to si necháme na někdy příště, teda až to bude, tak to samozřejmě natočíme. Doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme do Šivrika a ne, že ne, opět jsem neumřela, že jo? Makino, ticho buď. ráda ho čtvu. Takže my se uvidíme do Šivrika, takže se mějte krásně a čus. Čus.